Pokračujeme město Belém. Tohle je Plaza Republika. Ty vole, v tomhle městě mám nejrychlejší internet, co jsem měl kdy v Jižní Americe, možná kdykoliv ve svém životě. Fakt tak brutálně rychle jsem šťastný, že jsem mohl uploadovat pro vás další videa. Ale konec kecání o internetu. Podívejte na to, to je jak náměstí pro buzíky. Tohle město není o moc větší než Manaus, ale má hrozně moc velkých takových paneláků, že když přijíždíte, tak to vypadá jako obří město. No a nábřeží tu bude pěkný, zítra půjdeme na trh, zítra to všechno prozkoumáme. Nemám na to moc času, ale pohoda. Příjemný to tady je, teď vůbec není vedro takhle. Před chvílí trošku pršelo. Pořád žádný komáři. A kde zase míli, jo, ty voli? Támhle. Takže tak, začátek cesty Belém. Tady je takovýhle paseo. Takzvaná kolonáda. Tohle je asi muzeum přístavu. Protože tohle je fakt hlavní takovej uzel. Vstup do Amazonie. Takže i historicky to tady bylo prostě významný. Všechno vím o tom. Nevím o tomhle městě nic, ale vím, že tamhle je jeden pivovar, kde vaří amazonský pivo, prý normálně z amazonských tady nějakých pralesních produktů. Na to jsem kurevsky zvědavý. A tak no. Člověk si říká, já jsem v pralese, tady žiju v opice a jsou tu krokodýly. Ani hovno, je to město jako každý druhý jiný. Možná i o něco hezčí než každý druhý. Vidíte tu mašinku? Voní to hezky. Vamos. Tak si na to posvítíme, místní ležáček. Tohle je tady místní žrádlo takaka. Skládá se to z krevet. Noční Belém. Tady jsou nějaký rybáři. Jsou tady různý čuchači lepidel a tak, ale krásná architektura. Uvidíme zítra všechno, no. Zatím jsem překvapený příjemně, teď přicházíme do historického centra, tím pádem je to tady pěkný, ale líbí se mi tady. Takže jo, na Belém nemáme moc času. Uvidíme, co nám tohle město přinese. Zatím se mi tady fakt líbí, je to trošku takový modernější než Manaus. Víc kultury. Včera jsme byli v rockových klubech. Včera to byla hodně velká sranda. Přilepili se na nás dvě kurvy. A já jsem nevěděl, že jsou to kurvy, ale můj kamarád, který mu je 52 let, tak on, já myslel, že si dělá prdel, ale on si nedělal prdel. A on si říkal, kde pracujete? A ona říkala, já pracuji v takovém obchodě. A potom to, a potom to, a potom chtěli zaplatit jídlo. Pak chtěli peníze na autobus, tak on zjistil, že jsou to kurvy. Dost divný. Dost divný to město. Takže tohle to je divadlo, které chtělo asi konkurovat tomu v Manaus, ale nemá na to. Takhle nějak vypadá cesta do centra. Paříž Hadr. Taky samej černý smrad. Chuj, nenávidím Paříž. Tradičního americký blázinec. Koupil jsem si gringo triko. $1.20. Momentálně se nacházíme tady do historického centra. Vcházíme po kolejí. Jsou tu pěkný historický baráky, ale nejdou vidět přes ty debilní stánky. Každopádně je to zajímavé město.
má to takovou energii, ale vybruje to tu super gringo. A tady smrdějí ryby, jelikož docházíme k přístavu. Nejsem si jistý, jestli dáme to, co vidíme. Je ten nejznámější market tady, taková ikona města, ale asi to bude ono. Uvidíme, půjdeme se tam mrknout. Smrdí tady ryby a tyhle debilní slepice sežerou všechny. Tady ta bílá ne, jako bílá mi nevadí, ale ty černý, ty jsou debilní. Co ani Instagram neumí. Tudududu. Outro, sabe a comparação que eu faço? O cara de vestido de preto aqui com a praia. É o ladrão. Isso, isso. Mas esses aqui ainda são honestos, porque como... Já eu sempre aprendi o que você precisa aí em Brasília, na vše como você diz. Isso. Isso. Obrigado, viu? Então você tem que dizer. Obrigado. Olha, eu tenho uma coisa pra vocês. Cuidado com vocês. Obrigado. Aí. Cuidado com vocês uma hora dessa por aqui. Assim. É, eu sei como é. A noite não, né? Você já sabe como é. É. Piranha, ororô. Tá aqui das piranhas. Tá com um malinho piranha aqui. É um favor. Lá pros Estados Unidos. Paulista? Tá isso, são leiribitski. A tak, no. Tak jdeme na to, jdeme se podívat. Jdeme se podívat, co to tady ukrývá. Tento slavný trh. Sarda. Mufita. To je čistě rybí trh, to vypadá. A jsou sumci. Sumci. Tady máme další rybičku. Tady to řežou takhle na filety. Taky zajímavý. Tady že mají takhle vyjebany. Quanto es? Kravetí si mi. Další. Ryba, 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 ryba. Velká ryba. Další ryba. Další ryba. Ryba, ryba, ryba. Ryba. Mucho pescado, no? Mucho pescado, sí. Další produkty. Tím se stukneš jak datel, vole. A co teprve mlíko ze sukuby? Tady v těch oblastech se vždycky
pohybujou ty největší vyfetovaný individua. Ale má to tady své... Oni k tomu prostě patří, no. Stejně jako odpadky a smrad. Nějaký muzeum. Vůbec nevím, vůbec tomu nerozumím. Ale pravděpodobně to bude něco o tom, jak Portugalci zabíjeli a mučili Indiány. Používali k tomu koule, pušky, šavle. A čuchali lepidlo. Sí, picaña, claro. To je dobrý. To ty lidi nevymyslej. Ne, my se to pijou z pitlíku nebo na Haiti. Tady to je takhle, to jsem žral jako malý termix, takovejhle. Voda, no. Takovej brazilský poklidnej barovej lifestyle. Tady jeden bar, tamhle je druhý bar a tam za rohem je třetí bar. Hold the second bar! Muita gente reclamando assim, ah, eu cheguei, eu queria ir pro Vicarimbó. Ó, quero falar pra vocês, eu sei que nem todo mundo pode chegar cedo, mas rolou um grupo de carimbó raiz que tocou mais cedo. Já jsem Britney Spears, Britney Spears. Já jsem Britney Spears, Britney Spears. Já jsem Britney Spears, Britney Spears. Mám pochvě šotka, chutnám jak garotka, jsem kašíková loutka. Čupnu si do koutka, čurej po ní, čurej s ním do ní, Britney voní, Britney je suchá, čeká, až vytáhneš mini Timberlake, vytas mega blejka, jsem Britney, hraju kvejka, chci kouřit, jsem mi rátu šejka, jsem Britney, má make-up, voskem mě pokap, tečeš jak vokap, kam stoukáp, si vedle šláp, jsem zmutovaný šváb, jsem Britany, sbírám katany, nacpi mi tři montány, do mé fontány pro pány, chceš se koupat v ní? Fakt voní, lidi se divijou, že hrajou na benzou, s roztahlou káčou, MC skáčou, když mě spatří, tak mě przní, je to příjemný, tak buď jemný a pozorný, už mě svrbí, protože já...